Česká Lidnova uvádí Zoopohár. Kohouti proti hadům. Vítejte opět v poháru Zoo, vážení sportovní fanoušci. Tentokrát sledujeme utkání chovní kohouti zakrnělí hadi. Stav je prozatím 0-0, ale tento fantastický tým hadů útočí. Hej, to byl faul! Zcela záměrný a rozhodčí nezasahuje. To by měl být trestný kop. Naštěstí to byl obdivuhodný všechno smet. Nádherné odříznutí, ano, cože, penalta, no to je tedy drzost. Trestný kop hadovi za ruku, to není možné. Posílá všechno smeta ven. Fandí kohoutům, odvolejte rozhodčího, naštěstí je v bráně vynikající penízovec. A je připraven? Krásně chytá střelu, ano. A nyní umístil gól rovnou do sítě za zády korouhvičky. Vynikající gól, který dokazuje naprostou převahu hadů. Cože? Offside? To není možné. Taková hanebnost, podvod. Je mi líto fotbalu. Zvláště, když si vzpomenu, co dělal kohoutí tým včera v noci ve městě ve veřejném kurníku s hejnem mladých bažantých slípek. Nakonec mě to ale může být jedno, co si o tom pomyslí manželky hráčů. Zatím toto úžasné mužstvo hadů zahájilo skvělý útok.